Než začneme, mám na vás jednu malou prosbu. Snažím se dosáhnout hranice 5000 odběratelů, což je pro mě opravdu významné číslo. Klikněte prosím na tlačítko odebírat. Je to jen jedno kliknutí, ale pro mě je to obrovská motivace k další tvorbě. Moc vám děkuji. Krev tuhla v žilách Caleba Mitchella, když jeho vysoce vycvičený bojový pes poprvé za 5 dlouhých let porušil protokol. Titan, vyznamenaný a bojem zocelený německý ovčák Navy Seals, neměl na civilisty reagovat. Ale když křehká mladá žena, těžce se opírající o předloketní berle, prostě požádala o volné místo vedle nich, mohutný pes se jen tak neprobudil. Okamžitě přešel do smrtícího obranného střežícího režimu. Calebova ruka instinktivně klesla k jeho skrytému pouzdru. Titan se nechystal na postiženou dívku zaútočit. Zaujímal pozici se svým 80librovým tělem, aby ji chránil před smrtící, neviditelnou hrozbou, která se za nimi tiše blížila. Rytmické kovové klapotání kol vlaku Amtrak o ocelové koleje obvykle nabízelo Calebu Mitchellovi pocit hlubokého klidu. Byl to předvídatelný, uklidňující zvuk. Zcela odlišný od chaotického, ohlušujícího řevu helikoptér Black Hawk nebo náhlých, zemi otřásajících výbuchů improvizovaných výbušných zařízení, kterému sloužily jako doprovodná hudba po více než desetiletí. Caleb byl bývalý Navy Seal, muž, jehož tělo i mysl byly vykovány v nelítostných ohních tajných operací v nepřátelských územích. Nyní, ve 34 letech, byl technicky vzato civilistou, ačkoliv strnulý postoj, neustále skenující oči a hypervigilance se z něj nikdy skutečně nesmily. U jeho nohou, dokonale stočený do těsné, nenápadné koule pod stolem jedoucího vlakového vozu, ležel Titan. Titan nebyl domácí mazlíček. Byl to 78librový čistokrevný německý ovčák, který zažil více bojů než většina standardních pěšáků, vycvičený v detekci výbušnin, taktickém dopadení podezřelých a ochraně psovoda. Titan byl mistrovskou ukázkou psí disciplíny. Ve Faludži Titan jednou ležel naprosto bez hnutí po dobu 6 hodin v spalujícím žáru, ignoroval mouchy, žízeň i pach blízkých toulavých psů, jen aby udržel maskování odstřelovačského stanoviště. Operoval na základě série tichých ručních signálů a ostrých hrdelních německých povelů. Pokud Caleb nevydal rozkaz, Titan s okolním světem neinteragoval. Neočichával procházející cizince, neprosil o jídlo a rozhodně nevyhledával náklonnost. Vlakový vůz byl naplněn k prasknutí. Byl den před dnem díků vzdání a masový exodus z Chicaga do západních států zaplnil každé volné sedadlo, úložný prostor i uličku. Caleb si strategicky vybral sedadlo čelem ke dveřím, což mu umožňovalo jasný výhled na každého, kdo do jeho oddílu vstupoval nebo z něj vycházel. Byl to starý taktický zvyk, který udržoval jeho přetrvávající posttraumatický stres pod kontrolou. Náhlé, ostré kovové cinknutí přerušilo Calebovu koncentraci. Stočil pohled do úzké, kymácející se uličky. Skrze moře netrpělivých cestujících, nadměrných zavazadel a neposedných dětí se tlačila mladá žena. Vypadala na něco přes 20, na sobě měla vybledlý, příliš velký svetr a čepici staženou nízko do čela. Ale nebylo to její oblečení, co upoutalo Calebovu pozornost. Bylo to čisté, vyčerpávající úsilí, které jí stálo udělat jediný krok. Jmenovala se Sarah Jenkins, i když to se Caleb dozvěděl až později. Těžce se opírala o pár elegantních karbonových předloketních berlí. Pravou nohu měla upevněnou v komplexní síti kovu a plastu, což naznačovalo vážné poškození nervů nebo katastrofické předchozí zranění. Každý pohyb byl vypočítanou bitvou s gravitací a prudkým kymácením jedoucího vlaku. Bledá a viditelně vyčerpaná se neustále tichým, zadýchaným hlasem omlouvala, když náhodou zavadila o lokty sedících cestujících. Caleb ji sledoval s nezúčastněným pozorovatelským soucitem. Věděl, jak vypadá fyzické trauma. Rozpoznal specifický typ vyčerpání, který nepramení z nedostatku spánku, ale z chronické neúprosné bolesti. Zoufale skenovala vůz, její oči těkaly z řady na řadu a hledali útočiště, které neexistovalo. Průvodčí před několika minutami oznámil, že vlak je zcela vyprodán.
Pak její oči dopadly na jediné volné místo v celém voze. Sedadlo u okna přímo naproti Kálebovi u jeho stolu pro 4. Zastavila se a zhluboka se nadechla, aby se uklidnila, než začne namáhavou cestu k jeho stolu. Kálebovi oči přirozeně sledovaly její přiblížení a vyhodnocovali ji na přítomnost jakýchkoliv skrytých hrozeb, což byl reflexní zvyk, který nedokázal vypnout. Na levém rameni nesla malou, otlučenou sportovní tašku, která ji silně táhla k jedné straně. Jakmile překonala posledních 5 stop mezi nimi, stalo se něco bezprecedentního. Pod stolem Titan, který dosud spal a poslední hodinu ignoroval hlasitý a chaotický proces nastupování, náhle zvedl hlavu. Káleb ucítil prudký pohyb u svých holení. Titanovy uši se stočily vpřed a fungovaly jako radarové antény zaměřené na cíl. Psí nos se rychle chvěl a nasával okolní vzduch ve vlakovém voze. Káleb se zamračil a jeho ruce přirozeně klesly na Titanovu širokou hlavu, což byl tichý povel k zachování klidu. Blape, naznačil Káleb rty. Tichý zůstaň. Ale Titan povel naprosto ignoroval. Aby pes Navy Seal ignoroval přímý rozkaz svého psovoda, nebylo jen vysoce neobvyklé. Bylo to prakticky neslíchané. Znamenalo to, že primární instinkt nebo vycvičený spouštěč zcela přebyli psovo základní poslušnostní programování. Titan neštěkal, ani nevrtěl ocasem. Místo toho se srst podél jeho páteře zježila do tuhého, zubatého hřebene. V jeho hrudi začala tichá, stěží slyšitelná vibrace, ne přímo vrčení, ale vážné fyzické varování. Sarah nakonec dosáhla k okraji stolu. Vůbec si neuvědomovala přítomnost vysoce vycvičené, smrtící zbraně, která se pod povrchem právě napínala. Chytila se okraje stolu, aby se udržela, když vlak narazil na nerovnou část kolejí. Její klouby zbělely. Podívala se na Caleba. Její oči byly široké, pronásledované a lemované červení, jako by dny plakala. Promiňte, řekla Sarah a její hlas se nad klapotem kolejí mírně chvěl. Omlouvám se, že vás obtěžuji, ale je tohle místo volné? Než mohl Káleb vůbec otevřít ústa, aby jí odpověděl, Titan se pohnul. S náhlým explozivním výbuchem síly, který naprosto popíral jeho předchozí uvolněný stav, se mohutný německý ovčák vyřítil spod stolu. Kálebovo srdce bušilo do žeber. Adrenalin mu okamžitě zaplavil systém. Pes jako Titan, pohybující se takovou rychlostí, znamenal jediné, bezprostřední kinetickou hrozbu. Titane! Nine! Vyštěkl Caleb. Jeho hlas byl ostrý, autoritativní zvuk, který přiměl cestující sedící poblíž otočit hlavy. Ale Titan na Sarah nezaútočil. Neukázal na ní zuby, ani neprojevil žádné známky agrese vůči postižené ženě. Místo toho pes provedl bezchybný taktický manévr. Vsunul své husté, svalnaté tělo přímo mezi Sarah a hlavní uličku vlakového vozu. Jakmile byl na pozici, těžce se posadil a přitiskl celou váhu své strany k Sařině zafixované noze. Otočil se k ní zády a čelil dlouhé přeplněné uličce, ze které právě přišla. Rozkročil přední tlapky, narovnal ramena a vydal hluboké, rezonující dunění, ze kterého Kálebovi přeběhl mráz po zádech. Byl to klasický postoj střež a chraň. Titan zacházel s touto naprosto cizí osobou jako s vysoce hodnotným cílem a vyzýval kohokoliv v tom vlaku, aby se k ní přiblížil. Sarah šokovaně vydechla a instinktivně se pokusila odtáhnout svou zraněnou nohu od mohutného zvířete. Náhlý pohyb narušil její nejistou rovnováhu. Její pravá berle uklouzla na skvrně od rozlité kávy na linoleu. Začala padat dozadu a z jejich rtů unikl výkřik, jaký gravitace táhla dolů. Caleb se vrhl přes stůl. Jeho bojové reflexy naskočily. Jeho velká ruka vystřelila a zachytila její předloktí v železném stisku dříve, než stačila dopadnout na podlahu. Přitáhl ji dopředu a s využitím své síly ji jemně, ale pevně navedl na prázdné sedadlo u okna naproti němu. Mám vás, řekl Caleb hlasem klidným, vyrovnaným a tichým. Jste v pořádku, posaďte se. Sarah se zhroutila do čalounění, těžce oddechovala a její hruď se zvedala, jak jí zaplavoval adrenalin z téměř prožitého pádu. Zírala na obřího černohnědého psa, který jí právě stál u kolen. Já se moc omlouvám, koktala Sarah a její ruce se viditelně třásly, když se snažila srovnat berle. Nechtěla jsem vašeho psa rozrušit, můžu se přesunout. Najdu průvodčího. Možná je vzadu nějaké sklopné sedadlo. On není rozrušený z vás,
řekl Caleb a jeho oči se zúžily, když v čistém úžasu hleděl na svého vlastního psa. Pomalu stáhl ruku z jejího ramene. A on není obyčejný pes. Caleb se opřel v sedadle, jeho mysl procházela stovkou různých scénářů. Titan byl stále jako přibitý na místě. Caleb dal ruční signál k odvolání, 2 poklepání na vlastní hruď. Titan se podíval přes rameno, navázal přímý oční kontakt s Calebem a pak záměrně otočil hlavu zpět, aby dál sledoval uličku. Calebu Mitchelli přeběhl mráz po zádech. Pes odmítl odvolání. V armádě jsou psi cvičeni k detekci specifických hrozeb, chemického pachu výbušnin C4, kovového zápachu skrytých střelných zbraní nebo náhlého nárůstu kortizolu a adrenalinu, který signalizuje, že se osoba chystá zahájit útok. Titan četl v prostředí něco, co Calebovi lidské smysly nedokázali zachytit. A ať už to bylo cokoliv, Titan určil, že tato křehká postižená žena je primárním cílem. Jmenuje se Titan, řekl Caleb tiše. Jeho oči se pomalu zvedaly od psa, aby skenovali tváře cestujících dále ve voze. Je to vysloužilý pracovní pes Navy SEAL, nic nedělá bez důvodu. Sarah se podívala na Titana. Navzdory jejímu počátečnímu strachu byla pevná přítomnost psa u její nohy zvláštním způsobem uklidňující. Váhavě její třesoucí se prsty sáhly a spočinuli na husté srsti za titanovýma ušima. Pes ani neucukl. Prostě se o ní opřel ještě silněji a vydal tiché odfrknutí, přičemž jeho oči neopouštěly uličku. Proč to dělá? Zašeptala Sarah. Její hlas se při posledním slově zlomil a nesl v sobě tíhu děsu, která šla daleko za hranici pouhého vylekání psem. Caleb se na ní pozorně podíval. Zblízka viděl známky akutního dlouhodobého psychického traumatu, tmavé kruhy pod očima, způsob, jakým držela ramena schrbená dovnitř, aby se zmenšila, zběsilý způsob, jakým kontrolovala odrazy ve vlakovém okně. Nebyla jen unavená, byla vyděšená, před něčím utíkala. To zatím nevím, odpověděl Caleb a jeho tón se změnil z náhodného cestujícího na velícího důstojníka. Hladce rozepnul svou tmavou bundu jen o zlomek palce, čímž si zajistil nerušený přístup k pistoli Sig Sauer P365 skryté v pase. Ale můj pes si myslí, že jste v nebezpečí a můj pes se nikdy neplete. Vlak prudce zarachotil, když přejížděl na jiné koleje, nechal za sebou rozlehlá předměstí Chicaga a vnořil se do tmavnoucích, sněhem poprášených plání středozápadu. Uvnitř vozu zablikala stropní světla a vrhala dlouhé pohyblivé stíny přes cestující. Během následujících 20 minut Caleb předvedl mistrovskou lekci v tajném pozorování. Pro kohokoliv jiného vypadal jen jako unavený cestující, který se nepřítomně dívá do vlakového vozu. Ve skutečnosti rozkládal prostředí do mřížky a analyzoval řeč těla, mikroexpresy a vzorce dýchání asi 50 lidí v jejich oddílu. Sarah seděla nehybně, ruce pevně svíraly látku jejich kalhot. Od té doby, co se posadila, nepromluvila. Pokaždé, když s ostrým syčením se otevřely těžké pneumatické dveře na konci vlakového vozu, prudce sebou trhla a dech se jí zadrhl v hrdle. Titan zůstával přilepený k jejímu boku jako tichá chlupatá barikáda. Jak se jmenujete? Zeptal se Caleb tiše. Snaže se prolomit dusivé napětí. Sarah! Odpověděla a její hlas byl sotva slyšet přes hluk kolejí. Sarah Jenkins. Já jsem Caleb. Potřebuji, abyste mě velmi pozorně poslouchala, Sarah. Řekl a naklonil se přes stůl, udržoval uvolněný postoj, ale upíral na ní oči s intenzivním soustředěním. Titan je vycvičen k detekci lidské agrese a specifických stresových feromonů. Střeží pouze tehdy, když je v bezprostřední blízkosti aktivní ověřená hrozba. Sledoval vás někdo do tohoto vlaku? Sařiny oči se rozšířily a naplnily náhlými horkými slzami. Zakousla se do spodního rtu tak silně, až zbělel a zběsile zavrtěla hlavou. Ne, to není možné. Ujistila jsem se. 3krát jsem změnila taxi. Koupila jsem si lístek na matčino rodné jméno. Nemohl vědět, že tu jsem. Kdo? Naléhal Caleb. Jeho hlas klesl o oktávu. Byl klidný a velitelský. David. Vychrlila to jméno, jako by to byl jed na jejím jazyku. Můj bývalý snoubenec. On je důvod, proč mám tyhle ty dlahy. Před 2 lety mě vytlačil s autem ze silnice, když jsem se od něj pokusila odejít. Policie mu to nemohla dokázat. Řekl, že jestli se ještě někdy pokusím utéct, už nemine. Calebovi čelisti se sevřely. Kusy skládačky do sebe rychle zapadaly.
Omamný pach strachu a adrenalinu, který ze Sárah vyzařoval, nepochybně upoutal Titanovu pozornost jako první, ale samotný strach Titanův střežící instinkt nespouštěl. Titan střežil pouze tehdy, když byl na blízku predátor. Náhle se s ostrým syčením otevřely pneumatické dveře na vzdáleném konci vozu. Titanova hlava vystřelila vzhůru. Nízké vrčení vibrující v jeho hrudi se vrátilo. Tentokrát hlubší, naléhavější. Přenesl váhu a zaril drápy do koberce na podlaze vlaku, připraven vyrazit. Caleb neotočil hlavu. Použil odraz v tmavém okně vedle Sára, aby sledoval uličku za sebou. Do vozu právě vstoupil muž. Nenesl žádná zavazadla. Byl vysoký, silně stavěný, na sobě měl tmavě šedý trenčkot a černou baseballovou čepici staženou hluboko do očí. Zatímco ostatní cestující pohybující se mezi vozy se při kymácení vlaku obvykle mírně zapotáceli, tento muž se pohyboval s vypočítavou predátorskou hladkostí. Nehledal volné místo. Díval se lidem na zátylky. Caleb v odrazu sledoval, jak muž pomalu kráčí uličkou. Jak míjel jednu řadu za druhou, držel pravou ruku hluboko v kapse trenčkotu. Těžký, nepřirozený, houpavý pohyb kapsy kabátu naznačoval, že je uvnitř něco pevného a těžkého. Zbraň. Sára, řekl Caleb hlasem děsivě klidným, potřebuji, abyste se na mě dívala a dál se usmívala. Nedívejte se za mě, nedívejte se do uličky. Sára stuhla, krev jí úplně zmizela z tváře. Pokusila se vynutit úsměv, ale vypadalo to spíše jako grimasa čistého utrpení. Je tady, zašeptala a po bledé tváři jí konečně sklouzla slza. To zatím nevím, lhal Caleb hladce. Sáhl pod stůl a zacvakl těžké kožené taktické vodítko na Titanův obojek. Ale zjistím to. Pokud se věci zvrtnou, chci, abyste padla na podlahu. Přitáhla kolena k hrudníku a zakryla si hlavu. Titan ho k vám nepustí, rozumíte mi? Sarah přikývla paralizovaná strachem. Těžké kroky v uličce se blížily. Buch, buch, buch. Caleb se pomalu, zhluboka nadechl, reguloval svůj srdeční tep a přepínal své nastavení mysli z civilního cestujícího zpět na operátora Tier 1. Mentálně si zmapoval stísněný prostor vlakového vozu. Úzká ulička znamenala omezenou mobilitu. Okolní civilisté znamenali obrovské riziko křížové palby. Pokud byl tento muž David a pokud by vytasil zbraň, Caleb by měl méně než sekundu na jeho neutralizaci, než zemřou nevinní lidé. Kroky se zastavily přímo za Calebovým sedadlem. Vzduch v kabině jakoby náhle zmrzl. Titan vydal zlostné, nezaměnitelné zavrčení, vycenil 2 řady lesklých bílých zubů a jeho oči se upíraly na postavu stojící jen pár centimetrů od něj. No, ozval se mrazivý, posměšný hlas z chora. Musím uznat, Sarah. Skoro si mě dostala. Skoro. Caleb pomalu rozpažil své ruce, pravá ruka vklouzla pod bundu a prsty se obepnuly kolem studené známé rukojeti jeho zbraně. Lov skončil. Noční můra nastoupila do vlaku. Davidův mrazivý hlas jakoby vysál zbývající kyslík z těsného vlakového vozu. Rytmické klak, klak, klap, kol Amtrak přes ocelové koleje přešlo v bílý šum, jak u Caleba Mitchella naskočila sluchová exkluze, biologická reakce na boj, která zúžila jeho pozornost výhradně na bezprostřední hrozbu. Neotočil se. Otočit se znamenalo spustit oči ze Sara a co je důležitější, znamenalo to prozradit své pohyby predátorovi stojícímu za ním. Říkal jsem ti to, Sara, zašeptal David a jeho hlas odkapával odporně předstíranou něhou. Naklonil se blíž, jeho horký dech prakticky přelétl přes Calebovo rameno. Ty a já jsme k sobě připoutáni. Opravdu jsi si myslela, že si můžeš jen tak koupit lístek a zmizet po tom všem, co jsem pro tebe udělal? Sarah byla naprosto paralizovaná. Klouby měla bílé jako kost, jak svírala okraje stolu, a oči měla upřené na tyčící se postavu svého trýznitele. Pokusila se promluvit, ale z hrdla jí uniklo jen suché, vyděšené zasípání. Pod stolem byl Titan jako vynutá pružina smrtícího potenciálu. Nízké chvění v jeho hrudi přerostlo v syrové hrdelní vrčení, které znělo méně jako pes a více jako běžící motor motorové pily. Nepotřeboval, aby mu Caleb řekl, že tento muž je nepřítel. Těkavý koktejl adrenalinu, kortizolu a čiré zlomyslnosti vyzařující z Davida stačil. Caleb sledoval odraz v tmavém okně. Viděl, jak se Davidovo pravé rameno o zlomek palce snížilo.
Byl to univerzální, bezděčný biologický projev muže, který se chystá vytasit zbraň z těžké kapsy kabátu. Caleb měl 0,8 sekundy na akci. Pokud by vytasil svůj skrytý Sig Sauer P365 a vystřelil, ohlušující přetlak výstřelu uvnitř kovového tubusu vlakového vozu by způsobil masovou paniku, což by mohlo vést k ušlapání nevinných kolem jdoucích nebo k zasažení odraženou kulkou. Potřeboval kinetický, nebalistický zásah. Potřeboval svého partnera. Titan! Paken! Příkaz drž v němčině vyletěl z Calebova hrdla jako výstřel. Reakce byla okamžitá a děsivě násilná. Titan jen neskočil. Vystřelil jako 80-librová střela pokrytá srstí. Mohutný německý ovčák překonal úzkou mezeru mezi sedadly a použil hranu stolu jako odrazový můstek. Zasáhl Davida přímo do hrudníku silou beranidla. David vydal drsný chroptivý zvuk překvapení. Jak kinetický náraz zvedl jeho 200-librové tělo z podlahy. Titanovi čelisti se sevřely s drtivou silou, ne na Davidově hrdle, jak by to udělalo divoké zvíře, ale bezchybně na mužově pravém předloktí, přesně tak, jak byl vycvičen v stovkách nácviků zadržení podezřelého. Psovo hybnost je oba vynesla dozadu a brutálně přirazila Davida k pevnému kovovému držáku na zavazadla na protější straně uličky. Mezi okolními cestujícími vypukla kakofonie výkřiků. Lidé se drápali přes sedadla. Zakopávali o sebe, aby se dostali pryč od explozivního násilí, které náhle vypuklo v jejich tichém voze. K zemi! Hlavu dolů! Zařval Caleb. Jeho hlas nesl dunivou, nezaměnitelnou autoritu bojového velitele. Pohnul se s tekutou rychlostí a vyklouzl z boxu dříve, než David vůbec dopadl na podlahu. David křičel ve směsi zuřivosti a agónie, zběsile sebou házel a snažil se setřást mohutného psa ze své paže. Ale Titan byl pracovní pes Navy Seal. Udržel se povstalců, kteří ho aktivně tloukli ocelovými trubkami. Rozmáchlý domácí násilník jeho stisk neměl zlomit. Jak David sebou házel, jeho pravá ruka se bezděčně otevřela a na linoleum v uličce s řinkotem dopadl těžký matně černý předmět. Byl to Glock ráže 9 mm s tlumičem, zbraň nájemného vraha. Bez sériových čísel, vybavený nelegálním tlumičem. David nepřišel Sára přemlouvat k návratu. Přišel jí tiše popravit v hlučném jedoucím vlaku a zmizet v davu na další stanici. Caleb odkopl zbraň 20 stop uličkou zcela mimo dosah. Ve stejném plynulém pohybu tvrdě dopadl kolenem na Davidovu hrudní kost a s nechutným křupnutím chrupavky vytlačil vzduch z mužových plic. Chytil Davidovu levou paži a prudce ji vytočil za záda do brutálního záměru ramene, který hrozil zlomením rotátorové manžety, pokud by se muž pohnul jen o píď. Titane, pusť, zavelel Caleb ostře. Titan okamžitě uvolnil svůj drtivý stisk. Neustoupil však. Ustoupil přesně o 1 stopu, položil tlapky na Davidovo hrdlo, vycenil zkrvavené zuby a byl připraven znovu zaútočit ve vteřině, kdyby muž cukl. Děláš obrovskou chybu, ty vojenský magore, plivl David. U koutku úst se mu dělaly bublinky krve a oči měl rozšířené maniakální nepříčetnou zuřivostí. Nevíš, s kým si zahráváš, skončím s tebou. Caleb přitlačil koleno hlouběji do Davidovy hrudi a naklonil se, až byli nos na nos. Vím přesně, co jsi, zašeptal Caleb chladně. Jsi zbabělec, který parazituje na slabých, ale dnes jsi vstoupil do špatné místnosti. Teď zavři pusu, nebo nechám psa dokončit to, co začal. Násilná potyčka trvala méně než 10 sekund, ale následky byly naprostý chaos. Vlakový vůz byl plný zběsilého křiku vyděšených cestujících. Někdo zatáhl za záchrannou brzdu. S ohlušujícím skřípěním kovu okov začal masivní vlak Amtrak prudce zpomalovat. Proti tmavým oknům se sypaly jiskry, jak do sebe těžké vozy narážely. Caleb se zapřel, udržoval těžiště nízko a koleno měl bezpečně přitisknuté k Davidově hrudi, aby zajistil, že muž nevyužije hybnost zastavujícího vlaku k osvobození. Sárah nyní hystericky vzlikala, schoulená do těsné koule na svém sedadle s rukama přitisknutýma na uších. Sara, podívej se na mě, zařval Caleb přes skřípající brzdy. Je odzbrojený, nemůže ti ublížit, dýchej! Než stačila Sára odpovědět, rozletěly se pneumatické dveře v přední části vozu.
Dovnitř vběhli 2 muži a mírně klopítali, jak vlak nakonec s prudkým otřesem zastavil uprostřed temné sněhem zaváté prérie. Jeden byl průvodčí, starší muž jménem Thomas Bradley, tvář bledou panikou. Druhý byl ozbrojený sekuriťák mimo službu, který jel v jídelním voze. Měl vytasený služební revolver a mířil jim přímo na Calebova záda. Ani hnout! Pusťte toho psa a dejte ruce tam, kde na ně uvidím, křičel sekuriťák, ruce se mu prudce třásly, jak mířil svou zbraní. Caleb ruce nezvedl. Pohnout rukama znamenalo uvolnit kloubový zámek na Davidovi, což znamenalo vzdát se kontroly nad nepřátelským útočníkem. Místo toho pomalu otočil hlavu, aby se podíval přes rameno a jeho oči se upřely na třesoucí se hlaveň hlídačova revolveru. Sklopte zbraň, pane, hrozba je neutralizována, řekl Caleb a udržoval hlas zcela prostý paniky. Věděl, že kdyby zvýšil hlas, spanikařený hlídač by mohl náhodou zmáčknout spoušť. Jmenuji se Caleb Mitchell, jsem bývalý operátor Tier 1. Tento muž se právě pokusil vytasit zbraň s tlumičem na civilistku. David využil příležitosti a náhle změnil taktiku. Maniakální vztek z jeho tváře zmizel a byl okamžitě nahrazen maskou mučivé bolesti a spravedlivého rozhořčení. Hlasitě zasténal a zakašlal, aby krev na jeho rtech byla viditelnější. Lže, vyhrkl David a prosebně se podíval na průvodčího. Jsem od policie. Jsem detektiv David Rollins, chicagská policie. Tenhle chlap je šílenec. Poštval na mě útočného psa. Průvodčí a hlídač si vyměnili zmatený vyděšený pohled. Můj odznak, zachroptěl David a mírně pohnul levým bokem. Je ve vnitřní kapse kabátu. Podívejte se. Prosím, dostaňte toho psa ze mě. Láme mi žebra. Sekuriťák Jimmy udělal váhavý krok vpřed a dál mířil zbraní na Caleba. Pane, budu potřebovat, abyste z něj hned slezl. Pokud je to Polda, proč u sebe má neregistrovanou Ghost Gun s nelegálním tlumičem? Přerušil ho Caleb, jeho hlas prořízl napětí jako břitva. Kývl hlavou směrem k přední části vozu. Zbraň je odkopnutá 20 stop v uličce. Jděte se na ní podívat. Průvodčí Thomas se opatrně šoural uličkou. Uviděl černý Glock ležící u dveří toalety. Nedotýkal se ho, ale jasně viděl dlouhý válcový tlumič našroubovaný na hlavni. Podíval se zpět na Caleba a těžce polkl. Má pravdu, Jimmy, řekl Thomas hlídači hlasem, který se chvěl. Vypadá to jako zbraň nájemného vraha. Je to zabavená věc z razie, lhal hladce David a jeho oči zběsile těkaly. Převážím ji jako důkazní materiál. Tato žena, Sarah Jenkins, má na sebe vydaný zatykač za zpronevěru. Sledoval jsem jí týdny. Najala si tohohle vojenského psychopata, aby ji chránil. Podívejte se na můj odznak. Psychologická válka byla mistrovsky provedena. David používal právě tolik věrohodného žargonu, aby zasel absolutní pochybnost do myslí civilistů držících zbraně. Cestující, kteří se předtím krčili, si nyní mezi sebou šeptali a dívali se na Caleba a Titana s hlubokým podezřením. Pro ně vypadal Caleb děsivě, mohutně osvalený muž v tmavém taktickém oblečení s agresivním psem se skrvavenou tlamou. David vypadal prostě jako muž, kterého trhá pes. Sléz z něj. Hned! Zavelel hlídač jménem Jimmy a jeho prst se nebezpečně napnul na spoušti. Poslední varování, kámo. Nech ho vstát, nebo zastřelím nejdřív psa a pak tebe. Titan na hlídače zlostně zavrčel, rozpoznal namířenou zbraň jako přímé ohrožení svého psovoda. Calebovi se v hlavě honily myšlenky. Byl uvězněn v kovovém tubusu. Pokud nechá Davida vstát, David znovu získá iniciativu. I bez pistole to byl obrovský nebezpečný muž, který by mohl snadno přemoci nervózního třesoucího se sekuriťáka, vzít mu revolver a všechny je zabít. Nenechám ho vstát, prohlásil Caleb. Jeho hlas klesl do smrtícího, nekompromisního rejstříku. Ale dovolím vám vytáhnout jeho peněženku. Zkontrolujte jeho odznak, Jimmy, ale až to uděláte, podívejte se na datum vypršení platnosti. Podívejte se na vodoznaky. Podívejte se pozorně. Caleb pomalu sundal koleno z Davidova hrdla, ale dál svíral mužovu paži, čímž umožnil Jimmymu se opatrně přiblížit. Jimmy, který dál mířil zbraní na Calebovu hlavu, sáhl do Davidovy kapsy u kabátu a vytáhl koženou peněženku. Rozevřel ji. Pod blikajícími zářivkami vlakového vozu se zaleskl stříbrný štít. Jimmy na něj mhouřil oči.
Tady se píše Chicago PD. Podívejte se na zadní stranu, promluvila náhle Sára. Její hlas byl neuvěřitelně křehký, chvěl se jako list v hurikánu, ale přinutila se vstát a těžce se opřela o svou jedinou zbývající berli. Namířila třesoucí se prst na Davida. Byl Polda před 3 lety. Vyhodili ho za nepřiměřené násilí a stalking. Nechal si ten odznak, aby zastrašoval lidi. Aby zastrašoval mě. David na Sárach vrhl pohled plný tak čisté, koncentrované nenávisti, že okolní cestující fyzicky ucukli. Zavři pusu, ty lhářko, zasyčel. Zavolejte to, řekl Caleb hlídači a ani na vteřinu nepřerušil oční kontakt s Davidem. Zavolejte místní úřady. Nechte je prověřit jeho jméno a číslo odznaku. Nepohneme se ani opíč, dokud sem nedorazí skutečná policie. Vlak Amtrak stál nehybně na kolejích, zcela pohlcen černočernou mrazivou nocí na pláních středozápadu. Za zamrzlými okny vil vítr a prudce třásl těžkým kovovým vozem. Uvnitř se patová situace vlekla v mučivě zpomaleném filmu. Uplynulo 20 minut od zatažení záchranné brzdy. Caleb zůstával klečet na podlaze a držel Davida v bolestivém kloubovém zámku. Jeho svaly křičely protestem, pálily z neustálého vypětí, ale jeho disciplína ho držela v dokonalém klidu. Titan seděl vedle něj, bez mrknutí oka. Jeho zlaté oči se intenzivně upíraly na Davidovu tvář, připraven zaútočit ve vteřině, kdyby muž špatně mrkl. Konečně temnotu venku prořízly blikající červené a modré majáky záchranných vozidel. Posila dorazila. Po kovových schůdcích vlaku zaduněly těžké boty. Pneumatické dveře zasyčely a do vozu vtrhli 3 těžce ozbrojení okresní šerifové. Vedoucí důstojník, ramenatý muž s hustým šedým knírem a jmenovkou, na které stálo šerif Miller, nabil náboj do své brokovnice ráže 12. Nikdo ani hnout. Ruce tam, kde na ně uvidím, zařval Miller. Jimmy, vlakový sekuriťák, okamžitě sklonil svůj revolver a ustoupil. Třesoucím se prstem ukázal na Caleba. Šerife, díky bohu, máme tu obrovský problém. Chlap na podlaze tvrdí, že je od chicagské policie. Chlap na něm tvrdí, že se ten Polda pokusil tu holku zavraždit. Nevím, komu věřit. Šerif Miller vyhodnotil chaotickou scénu. Jeho oči přelétly z krvaveného Davida, mohutného vojenského psa a Calebův chladný, vypočítavý pohled. Vy, ukázal Miller hlavní brokovnice přímo na Caleba. Pusťte toho muže. Odvolejte psa. Dejte si ruce za hlavu. Hned. Šerife, řekl Caleb a jeho hlas jasně zazněl přes vytí větru venku. Pokud ho pustím, hrozí riziko útěku a je to smrtelná hrozba. Má skrytou záložní zbraň připoutanou k levému kotníku. Zkontrolujte ji, než mě požádáte o uvolnění kontroly. Davidovi oči se poprvé rozšířily upřímnou panikou. Je to šílenec, šerife. Jsem strážce zákona. On mě napadl. Miller se zamračil, jeho policajské instinkty se ozvaly. Muž na zemi krvácel a křičel policejní žargon, ale muž, který ho pacifikoval, byl naprosto klidný a poskytoval konkrétní využitelné informace. Miller kývl na jednoho ze svých zástupců. Prohledejte mu levou nohu. Zástupce opatrně pouzdřil svou zbraň, přiblížil se a sjel rukama po Davidově levé nohavici. Vyhrnul lem trenčkotu a kalhot. K Davidovu lítku bylo pevně připevněno kydexové pouzdro s malým stříbrným revolverem ráže 38 se zkrácenou hlavní. Má boučačku, šéfe, potvrdil zástupce, odepnul pouzdro a odstoupil. Vypadá to jako záložní zbraň. Ani na téhle nejsou sériová čísla. Atmosféra ve voze se okamžitě změnila. Šerif sklonil brokovnici o kousek níž, jeho oči se zúžily na Davida. Polda, co u sebe nosí 2 Ghost Guns? To je novinka. Z jakého okrsku jste říkal, že jste, Rollinsi? To je nedorozumění, koktal David. Jeho suverénní sebevědomí konečně praskalo a hlas se mu zvyšoval. Jsem v hlubokém utajení. Kazíte federální operaci, Millere. O tom pochybuji, přerušil ho hladce Caleb. Volnou levou rukou pomalu a záměrně sáhl do své náprsní kapsy. Šerife, v mé kapse je černá kožená peněženka. Uvnitř je můj vojenský průkaz a přímé telefonní číslo na kapitána Richarda Hayse z velitelství společných speciálních operací. Zavolejte mu. Dejte mu jméno Davida Rollinse a datum narození. Řekne vám pravdu do 30 sekund. Miller dal znamení svému zástupci, který opatrně přistoupil a vzal Calebovu peněženku. Zástupce zavolal vysílačkou, poodešel do chodbičky vlaku, aby mohl tichým hlasem mluvit s dispečinkem.
5 mučivých minut byl jediným zvukem ve voze těžký, rytmický dech Titana a tichý, vyděšený pláč Sára. Caleb se na ní nepodíval, ale mírně pohnul tělem, aby zůstal fyzickou bariérou mezi ní a zástupci šerifa. Dveře zasyčely a zástupce se vrátil. Byl bledý. Došel k šerifu Millerovi a zašeptal mu přímo do ucha. Millerův výraz stuhl ze skepticismu v čistý, chladný odpor. Miller znovu nabil brokovnici, tentokrát mířil přímo na Davidovu hlavu. Davide Rollinsi, vyplivl šerif Miller to jméno jako kletbu, byl si s hanbou propuštěn od chicagské policie v roce 2023. Momentálně si hledán FBI za překročení státních hranic za účelem spáchání domácího terorismu, nebezpečné pronásledování a pokus o vraždu. Si hodně daleko od domova, chlapče. Davidova tvář ztratila veškerou barvu. Hra skončila. Predátor byl konečně chycen do pasti, se kterou nemohl nijak manipulovat. Zvedněte ho, nařídil Miller svým zástupcům. Dejte mu těžká pouta. Jestli cukne, použijte taser. Caleb pomalu uvolnil svůj sevření, odstoupil a udělal zástupcům místo. Titan zůstal přilepený k Calebově noze. Jeho oči nespouštěly Davida z dohledu, zatímco byl muž hrubě vytažen na nohy s rukama bezpečně spoutanýma za zády těžkými železnými pouty. Když vlekli Davida kolem Sara, vyrazil směrem k ní a vycenil zuby jako vzteklé zvíře. Najdu si tě, křičel David a od úst mu létaly sliny. Jsi mrtvá, Sára. Slyšíš mě? Jsi mrtvá! Než ho zástupci stihli trhnout zpět, Titan vybuchl. Pes nekousl, ale vydal řev tak ohlušující, tak primární a děsivý, že David fyzicky ucukl dozadu, zakopl o vlastní nohy a zhroutil se na podlahu. Titan stál nad ním, děsivý monument věrnosti a smrtící síly. Caleb položil jemnou, pevnou ruku na Titanovu hlavu. Klid, kamaráde. Skončil. Titan jednou cvakl čelistmi na prázdno, poslední varování, než si okamžitě sedl, oči upřené zpět na Caleba, čekající na další rozkaz. Šerif Miller sledoval psa se směsí úcty a nesmírného respektu. Smekl klobouk před Calebem. Nevím, co má to zvíře za výcvik, synu, ale právě zachránilo život té dívce a pravděpodobně i tvůj. Caleb se konečně otočil, aby se podíval na Sára. Těžce se opírala o okno, její berle ležely opuštěné na podlaze. Plakala, ale poprvé od chvíle, kdy nastoupila do vlaku, neměla schrbená ramena. Děsivý stín, který ji roky lovil, byl právě odtažen do mrazivého sněhu a už se nikdy nevrátí. Nebyl to jen ten pes, šerife, řekl Caleb tiše. Zvedl Sařiny berle a podal jí je. Přežila ho 3 roky. Je to nejsilnější člověk v tomhle vlaku. Sara vzhlédla ke Calebovi. Její oči plné slz se setkaly s jeho. Natáhla třesoucí se ruku, ne ke Calebovi, ale dolů k Titanovi. Mohutný, děsivý bojový pes okamžitě roztál a jemně položil svou těžkou bradu na její nohu v dlahách a vydal tiché konejšivé zakňučení. Děkuji, zašeptala Sára a hlas se jí zlomil. Na jejich rtech se konečně objevil upřímný úsměv. Děkuji vám oběma. Caleb přikývl, v koutcích úst se mu objevil vzácný upřímný úsměv. Kdykoliv, Sára. Tohle místo je pro vás vždycky rezervované. Těžké ocelové dveře vlaku Amtrak se zavřely a utěsnili mrazivý vítr středozápadu i blikající červené a modré majáky šerifských vozů. S pomalým úpěnlivým cuknutím se masivní lokomotiva začala rozjíždět a nechávala násilnou noční můru za sebou na zasněžených kolejích. Uvnitř vozu se konečně zlomilo dusivé napětí, které cestující svíralo. Vozem projelo kolektivní slyšitelné vydechnutí úlevy. Caleb Mitchell se zabořil zpět do svého sedadla a cítil, jak z jeho těla pomalu začíná vyprchávat adrenalin. Dostavovala se fyzická daň za krátký, ale explozivní střet. Svaly ho bolely tupým, známým pulzováním pobojové únavy. Naproti u stolu se žena, která právě přežila nejhrůznější hodinu svého života, prázdně dívala do tmavého okna. Její odraz byl bledý jako u přízraku. Titan, mohutný německý ovčák Navy Seal, se nevrátil na své místo pod stolem. Místo toho zůstal sedět přímo vedle ní. Svoji velkou hlavu měl pevně položenou v jejím klíně a poskytoval jí stálý rytmický tlak, který ji ukotvoval v realitě. Caleb ji dlouhou chvíli mlčky sledoval.
Znal příznaky adrenalinového propadu. Šok vyprchával a děsivá realita toho, co se málem stalo, hrozila, že jí stáhne pod hladinu. Zvládla si to dokonale, řekl Caleb tiše. Jeho hluboký hlas prořízl rytmické klapotání zrychlujícího vlaku. Zůstala si klidná, nespanikařila si, když o něco šlo. Je pryč a už se k tobě nikdy nepřiblíží. Pomalu odvrátila pohled od okna a její oči našly ty Calebovi. Po tváři jí stekla jediná slza, ale tentokrát se nezrodila z děsu. Byla to drtivá tíha úlevy. Natáhla ruku a její prsty nepřítomně hladily titanovu hustou srst. Moje skutečné jméno je Chloe, zašeptala hlasem, který byl sotva slyšet přes hluk kolejí. Chloe Adams, omlouvám se, že jsem ti předtím lhala. Sarah bylo jen jméno na falešném průkazu, který jsem si koupila v Chicagu. David měl přátele u dopravní správy. Nemohla jsem riskovat, že nahlásí moje pravé jméno ze seznamu cestujících. Caleb pomalu přikývl, plně chápal nezbytnost jejího klamu. Udělala si, co si musela, abys přežila, Chloe. Žádné omluvy nejsou potřeba. Ale musíš mi říct, jak se zneuctěnému bývalému Poldovi podařilo vystopovat falešné jméno do vyprodaného vlaku uprostřed Vánice. Chloe se zhluboka, roztřeseně nadechla. David nebyl jen špatný Polda. Byl to dohazovač informací. Používal svůj odznak k přístupu k citlivým databázím, prodával informace soukromým detektivům a ještě horším lidem. I poté, co ho vyhodili a FBI se o něj začala zajímat, měl uvnitř stále své věrné. Když jsem konečně našla odvahu před 2 lety utéct, po té autonehodě, která mi roztříštila nohu, myslela jsem, že jsem zmizela. Ale před několika týdny jsem si všimla příznaků. Známé auto zaparkované v ulici u mé kliniky fyzioterapie. Pošta, která vypadala jako rozbalená. Pak mi včera sousedka řekla, že se na můj rozvrh vyptával muž, odpovídající Davidovu popisu. Odmlčela se a její stisk na berlích zesílil. Spanikařila jsem. Zbalila jsem si jednu tašku, koupila falešný průkaz od kontaktu, který jsem potkala v azylovém domě pro ženy, a koupila si tenhlete lístek za hotovost. Myslela teďka jsem, že jsem ho přechytračila, ale musel mít někoho, kdo sledoval kamery na nádraží. Přesně věděl, kde jsem. Udělal chybu, analyzoval Caleb, jeho taktická mysl pitvala selhání nepřítele. Arogance je největší slabinou predátora. Myslel si, že tě jeho zastrašovací taktiky udrží paralizovanou a nikdy nečekal, že si sedneš vedle 80librového bojového psa, vycvičeného k vycítění nepřátelského úmyslu. Titan při zmínce o svém titulu tiše odfrkl a přitiskl své těžké tělo silněji ke Chloině noze v dlahách. Kam máš namířeno, Chloe? Zeptal se Caleb a jeho tón se změnil z vyšetřovatele na ochránce. Ví o tvém cíli? Seattle, odpověděla a její hlas se mírně chvěl. Mám tam tetu. Je to jediná rodina, kterou ještě mám a o které David neví. Ale teď nevím, jestli je tam bezpečno. Pokud měl lidi, co sledovali kamery v Chicagu, kdo říká, že nemá někoho, kdo čeká na nádraží v Seattlu? Calebovi čelisti se sevřely. Taktické vyhodnocení bylo pochmurné, ale přesné. David byl ve federální vazbě, ale jeho síť skorumpovaných kontaktů tam venku stále byla. Poslat tělesně postiženou, hluboce traumatizovanou ženu samotnou do obrovského přeplněného dopravního uzlu bylo katastrofální bezpečnostní riziko. Do Seattlu nejedeš sama, prohlásil Caleb s absolutní konečností. Vytáhl svůj mobilní telefon ze své taktické bundy a stínil obrazovku před zbytkem kabiny. Vedu soukromé bezpečnostní a taktické výcvikové středisko kousek od Denveru. Na příští velké zastávce vystupujeme. Můj pozemek je zcela mimo síť, obklopen špičkovým zabezpečením a momentálně tam bydlí 6 dalších bývalých operátorů speciálních sil, kteří pro mě pracují. Zůstaneš tam, dokud nebudu moci osobně ověřit, že místo tvé tety je v bezpečí a Davidova síť je federály úplně rozmetána. Chloe na něj zírala s očima do kořán plnýma nevěřícnosti. Calebe, to po tobě nemůžu chtít. Už si riskoval svůj život, život svého psa a svou svobodu pro úplně cizího člověka. Nemůžu tě dál zatěžovat. Ty se neprosíš. Já ti to oznamuji, odpověděl Caleb jemně, ale pevně. Ukázal na mohutného psa odpočívajícího v jejím klíně.
Navíc, Titan si tě už označil jako VIP balíček. Pokud bych se tě pokusil nechat na nádraží, pravděpodobně by odmítl jít za mnou. A opravdu se mi nechce táhnout 80librového psa přes Denver. Z Chlojiných rtů unikl malý zlámaný smích, první upřímný zvuk radosti, který od ní Caleb slyšel. Ten zvuk jakoby zlomil poslední zbytky temného kouzla, které David nad vlakovým vozem seslal. Děkuji, řekla a její hlas byl silný pohnutím. Dlužím ti život. Dlužíš mi šálek kávy, až dorazíme do Colorada. Opravil ji Caleb hladce a přitom vytáčel vysoce šifrované číslo, aby domluvil jejich vyzvednutí. Teď se zkus trochu vyspat. Titan má první hlídku. Slunce se právě začínalo přehupovat přes zubaté, sněhem pokryté vrcholky skalistých hor, když vlak Amtrak konečně vjel do rušného nádraží Union Station v Denveru. Zlaté ranní světlo se rozlévalo po nástupišti, ale Caleb zůstával v naprosté pohotovosti. Nádraží bylo obrovské chaotické mraveniště dojíždějících, turistů a dopravních pracovníků, ideální prostředí pro nepřátelské sledování. Caleb byl vzhůru posledních 14 hodin. Jeho oči neustále skenovaly dav oknem vlaku ještě předtím, než se dveře vůbec otevřely. Vypracoval přesný plán evakuace. Nehodlal nechat Chloe projít hlavní halou. Dobrá, poslouchej, instruoval Caleb a zajišťoval si taktickou sportovní tašku přes rameno. Připnul Titana na těžké kožené vodítko a držel psa striktně v těsném závěsu u nohy. Nejdeme hlavním východem. Můj tým čeká u vedlejší nákladní rampy na východní straně nádraží. Hlavu dolů, drž tempo a zůstaň přímo za mým pravým ramenem. Chloe napjatě přikývla a pevně sevřela své předloketní berle. Byla vyčerpaná. Její zraněná noha jí hluboce bolela z chladu a zbytkového napětí, ale příslib skutečného bezpečí ji hnal vpřed. Jakmile vystoupili z vlaku, zasáhl je kousavý horský vzduch. Titan se okamžitě pustil do práce. Jeho uši se točily jako radary a nos zběsile kmital, jak nasával tisíce odlišných pachů z nástupiště. Kráčel pevně přitisknutý k Chloině levé straně a sloužil jako fyzický štít mezi ní a spěchajícími davy. Procházeli zástupy lidí. Caleb si razil cestu chaosem svými širokými rameny a velitelským vystupováním. Vyhnuli se eskalátorům vedoucím do hlavní haly a místo toho prošli dvojicí těžkých neoznačených kovových dveří určených pouze pro oprávněný personál. Služební chodba byla matně osvětlená a ozývala se hučením masivních jednotek vzduchotechniky. Byl to ostrý kontrast k rušnému nástupišti, ale Calebovi instinkty mu veleli jít dál. Náhle se Titan zastavil jako přibitý. Pes nezavrčel, ale jeho tělo úplně stuhlo. Upřel pohled na roh vzdálený asi 50 stop, kde chodba zatáčela k nákladnímu výtahu. Caleb okamžitě zastavil, jeho ruka klesla ke skrytému pasu. Zůstaň, zašeptal Chloe. Zpoza rohu vystoupil muž. Neměl na sobě uniformu, měl na sobě tmavou nenápadnou bundu a v ruce držel mobilní telefon, do kterého se díval, jako by zabloudil. Ale jeho postoj byl pro ztraceného turistu naprosto špatný. Váhu měl na špičkách a jeho oči vystřelily vzhůru a upřeli se přímo na Chloe. Byl to jeden z Davidových duchů, soukromý detektiv nebo najatý násilník vyslaný, aby zachytil cíl dříve, než zmizí v horách. Muž vklouzl pravou rukou dovnitř bundy a na rtech se mu objevil krutý úšklebek, když si uvědomil, že je zahnal do kouta v opuštěné chodbě. Slečno Adamsová, zavolal muž a jeho hlas se rozléhal od betonových zdí. David posílá pozdravy. Říkal mi, že byste se mohla pokusit opustit loď dřív. Než mohl muž úplně vytasit zbraň, Caleb se pohnul s děsivou explozivní rychlostí. Nevydal Titanovi žádný povel. Potřeboval, aby pes zůstal u Chloe. Caleb překonal 50stopovou mezeru během několika sekund, jeho boty duněly o beton. Najatý násilník vytřeštil oči panikou. Podařilo se mu vytáhnout těžký Glock 19 z ramenního pouzdra, ale nikdy nedostal šanci zvednout hlaveň. Caleb do něj narazil jako nákladní vlak a použil brutální techniku Krav Maga. Caleb odrazil mužovu ruku se zbraní vzhůru a současně udeřil vlastním loktem násilně do mužova hrdla. Muž se okamžitě zhroutil a lapal po dechu. Zbraň zbytečně zařinčela o podlahu. Caleb neváhal.
Zajistil mužovi paže, svázal mu zápěstí pevnými plastovými pouty, která nosil v kapse, a během necelých 10 sekund hrozbu zcela neutralizoval. Čisto, zavolal Caleb zpět, odtáhl lapajícího muže z cesty a zajistil odhozenou střelnou zbraň. Chloe spěchala vpřed a její berle rychle cvakaly o beton. Zírala na muže sténajícího na podlaze a mrazivá realita Davidova dalekosáhlého vlivu ji zamrazila až do morku kostí. Čekali na mě, zašeptala zděšeně. A teď skončili, řekl Caleb a vykopl těžké dveře k nákladní rampě. Dovnitř vtrhlo sluneční světlo a odhalilo matně černý pancéřovaný Chevrolet Suburban běžící na volnoběh v nákladovém prostoru. Poblíž vozidla stáli 2 muži v taktické výstroji s typickým drsným vzhledem bývalých operátorů speciálních jednotek. Jakmile uviděli Caleba, okamžitě vyrazili vpřed. Šéfe, řekl vyšší z nich, muž jménem Wyatt, a jeho oči sklouzly k svázanému muži na podlaze. Vypadá to, že jsi cestou pozbíral nějaký odpad. Zavolejte denverskou policii. Řekněte jim, že tu máme zadrženého federálního podezřelého zadržení skryté zbraně v zakázané dopravní zóně, nařídil Caleb a vedl Chloe k SUV. A dostaňte nás na základnu. Máme hosta. Když Chloe nastupovala do luxusního bezpečného interiéru obrněného vozidla, Titan skočil přímo za ní a bezpečně se jí schoulil u nohou. Těžké dveře se zabouchly s pevným zvukem bankovního trezoru. Poprvé po letech, obklopena těžce ozbrojenými hrdiny a se psem strážcem, který ji odmítal opustit, se Chloe konečně cítila naprosto nedotknutelná. O 6 měsíců později se rozlehlý, silně opevněný areál usazený hluboko v drsném podhůří skalistých hor zdál méně jako taktické výcvikové středisko a mnohem více jako útočiště. Ostrý kousavý chlad tuhé zimy konečně roztál a uvolnil místo syté zeleni, zářivým divokým květům a svěžímu vzduchu, provoněnému borovicemi koloradského jara. Chloe Adamsová stála na prostorné cedrové terase obklopující hlavní srub a ruce měla volně ovinuté kolem kouřícího keramického hrnku s tmavou praženou kávou. Zhluboka se nadechla a nechala čistý horský vzduch naplnit své plíce. Už se neopírala o své těžké předloketní berle. Díky agresivnímu, prvotřídnímu režimu fyzioterapie, financovanému výhradně z Calebovy rozsáhlé sítě a poháněnému jejím vlastním nezdolným a neúnavným odhodláním, oficiálně přešla na jedinou elegantní karbonovou vycházkovou hůl. Ta ustrašená, vyděšená dívka, která nastoupila do onoho vlaku Amtrak v Chicagu, byla nadobro pryč. Na jejím místě stála odolná, zářící žena, která konečně získala zpět svou autonomii. Její postoj byl rovný, tmavé kruhy pod očima zmizely a neustálá dusivá úzkost, která dříve diktovala každý její pohyb, byla nahrazena hlubokou, tichou silou. U jejich nohou se v masivním slunečním paprsku, který protínal dřevěná prkna, líně rozvaloval Titan. Ten dravý, 80-librový bojový pes vypadal dnes ráno naprosto domácky. Jeho těžký ocas vydával tiché rytmické buch, buch, buch o teplou palubu, zatímco ho Chloe špičkou své hole jemně drbala na měkkém místě za ušima. Vydal dlouhý, spokojený povzdech a oči měl úplně zavřené. Z chodby uvnitř se ozvalo těžké, známé zadunění vojenských bot. Caleb vyšel posuvnými skleněnými dveřmi na terasu. Měl na sobě vybledlé džíny a jednoduché padnoucí šedé tričko. Výrazný a vítaný kontrast k tmavé taktické výstroji, kterou obvykle nosil během výcvikových cvičení. V pravé ruce držel silnou těžkou manilovou obálku s oficiální reliefní pečetí Ministerstva spravedlnosti Spojených států. Jeho výraz byl složitou směsicí hluboké úlevy a tichého, tvrdě vybojovaného triumfu. Právě dorazilo konečné slovo od federálního prokurátora v Chicagu, řekl Caleb. Jeho hluboký hlas byl klidný, když se vedle ní opřel o silné dřevěné zábradlí. Chloe položila hrnek s kávou na zábradlí. Vzala si od něj těžkou obálku a prsty se jí mírně chvěly. Ale tentokrát to chvění nebylo způsobeno děsem nebo panikou. Bylo to čisté elektrizující očekávání. Rozlomila pečeť a vytáhla tlustý stoh oficiálních soudních dokumentů. Její oči skenovaly tučný černý text na první straně. David Rollins spravedlnosti neunikl. Federální vyšetřování, původně vyvolané explozivním incidentem ve vlaku a podpořené nepopiratelnými tvrdými důkazy, které Caleb vnutil okresnímu šerifovi, rozkrylo celou Davidovu skorumpovanou podzemní síť.
David čelil obrovskému množství obvinění, včetně pokusu o vraždu, mezistátního pronásledování, nelegálního držení zbraní s tlumičem a federálního vydírání. A jeho obhajoba byla u soudu zcela rozdrcena. Pokusil se využít své bývalé policejní kontakty pro dohodu o vině a trestu, ale obrovské množství důkazů ho učinilo radioaktivním. Předsedající federální soudce, viditelně zhnusen Davidovým hrůzným zneužitím pravomoci a jeho vykalkulovanou krutostí, mu vyměřil nejvyšší možný trest. Kladívko dopadlo při rozsudku 45 let v federální věznici s maximální ostrahou s naprosto nulovou možností předčasného propuštění. Muž, který ji terorizoval, zlomil její tělo a lovil ji jako kořist přes hranice států, stráví zbytek svého mizerného života zavřený v neosobní betonové krabici. Je konec, vydechla Chloe. Ta slova v sobě nesla nesmírnou váhu náhle se hroutící hory. Přečetla si větu o rozsudku 3krát, jen aby se ujistila, že si s ní její mysl nezahrává. Vzhlédla ke Calebovi a její oči zářily neprolitými slzami čisté radosti. Už je skutečně konec, Calebe. Už nikdy nikomu neublíží. Nikdy neměl šanci, usmál se Caleb jemně a jeho oči změkly, když natáhl ruku, aby jí odhrnul zatoulaný pramen vlasů za ucho. Ne poté, co se jeho ego rozhodlo posadit se do Titanovy sekce vlaku. Když Titan uslyšel své jméno, vydal tiché, hluboké hafnutí a převalil se úplně na záda, aby vystavil své břicho teplému rannímu slunci, komicky lhostejný k těžkému emocionálnímu rozuzlení, které se odehrávalo přímo nad ním. Chloe se zasmála, ten zvuk byl jasný, čistý a naprosto bez tíže. Položila těžké soudní dokumenty vedle své kávy a otočila se k zasněžené izolaci hor. Skrze vyčerpávající sezení fyzioterapie, společná jídla se zbytkem bezpečnostního týmu a dlouhé tiché noci strávené povídáním u kamenného krbu našli hluboké, nerozbitné pouto. Caleb poskytl pevnost, aby udržel monstra venku, ale Chloe přinesla světlo, smích a teplo zpět do života, kterému dříve dominovaly jen chladné stíny války. Měla jsem jet do Seattlu, zamumlala Chloe a udělala krůček blíž, čímž přirozeně zmenšila fyzickou vzdálenost mezi nimi. Nepotřebovala svou hůl, aby udržela rovnováhu, když vzhlížela do jeho tváře. Pořád můžeš, řekl Caleb tiše a jeho hlas klesl do hlubokého, důvěrného dunění. Jeho oči však zcela prozrazovaly jeho zoufalou naději, že neodejde. Hrozba je trvale neutralizována. Máš zpět svou svobodu, Chloe. Tvoje jméno je očištěno. Můžeš jít kamkoliv na světě budeš chtít. Chloe se podívala dolů na Titana, který nyní spokojeně chrápal v teplém slunečním paprsku, a pak zpět do Calebových stálých, divoce ochranitelských očí. Natáhla ruce a jemně je položila na pevnou svalovinu jeho hrudi, přičemž pod dlaněmi cítila silný, stálý a uklidňující rytmus jeho srdce. Myslím, že už nechci jít nikam jinam. Usmála se jemně a její srdce bylo konečně v naprostém klidu. Myslím, že moje místo už je obsazené. Calebovi se rozzářily oči. Ovinul své silné paže kolem jejího pasu a přitáhl si ji k sobě v teplém, divoce ochranitelském obětí, zatímco zlaté ranní slunce zaplavovalo zubaté vrcholky hor. Dlouhá temná noční můra byla konečně u konce. Probojem zoceleného vojáka, neuvěřitelně odolnou přeživší i pro divoce věrného bojového psa, který je svedl dohromady. Právě začínal krásný, nepopsaný nový úsvit. Jaký naprosto neuvěřitelný příběh o přežití, spravedlnosti a uzdravení od děsivého setkání v jedoucím vlaku až po krásný nový začátek v horách Koloráda. Caleb, Chloe a Titan dokázali, že skutečná síla není jen o boji, ale o přežití a nalezení odvahy znovu milovat. David si myslel, že může využít svou moc, aby ji rozdrtil, ale hrubě podcenil nerozbitné pouto mezi Navy Seal, statečnou ženou a 80librovým strážným andělem. Pokud vám tento příběh nahnal husí kůži a přiměl vás fandit Titanovi, rozdrťte tlačítko "To se mi líbí", sdílejte toto video s každým, kdo miluje skutečné příběhy o vykonané spravedlnosti a nezapomeňte se přihlásit k odběru kanálu pro další dechberoucí dramata ze skutečného života. Napište nám do komentářů, jaký byl váš nejoblíbenější moment s Titanem v tomto příběhu. Čteme úplně každý komentář. Děkuji vám, že jste sledovali toto video až do konce. Opravdu si vážím každé chvíle, kterou jste tu se mnou strávili.
Aktuálně jsme na cestě k dosažení našeho prvního milníku 5000 odběratelů. Pokud se příběhy, které vyprávím, dotkly vašeho srdce byť jen malinko, podpořte mě prosím stisknutím tlačítka odebírat. Každý nový odběr je pro mě obrovskou motivací psát dál a přinášet vám ještě více smysluplných příběhů. Nashledanou a těším se na vás u dalšího videa.